Tak já věřím, že v ní budeme takové, bych řekl, v takovém rozpoložení herním, protože jsme tam dali přípravné utkání s Vítkovicem a bylo to utkání, které mělo svoji úroveň. Většina těch hráčů toho základu tam odehrála minimálně 45 minut, takže z toho herního rytmu jsme nevyšli a já věřím, že budeme dobře připraveni. Tak my jsme potřebovali některé hráče dát dokupy, vypadá to tohoto týdne, že ty hráči, kteří měli ty problémy, tak ten týden jim stačil na to, aby se z toho vylízali, takže já věřím, že pojedeme v nějaké kompaktní sestavě, kterou jsme chtěli mít do toho utkání. Tak my víme, že jo, nebudeme to vytrubovat do světa, v jakém stavu jsme. Tak Plzeň je pořád výborný mužstvo, tak jak má výborný pivo, tak má výborný manšaft. A my pojedeme bojovat o každý míč, o každý metr tam a věřím, že to, do toho přidáme i trochu hernosti, která se nám lepší a tím můžeme konkurovat v Plzni aspoň nějakým způsobem a věřím, že budeme mít i příznivý výsledek. Tak Plzeň je herní mužstvo, chce hrát fotbal, což nám vyhovuje. My taky máme dobrý fotbalisty a věřím, že to bude krásné utkání pro diváky a že zase to bude tak, jak má být zápas v Plzni, vysoká kvalita a dobrá hra. Tak Slovácko, že jo, má tým, který poctivě pracuje a poctivým fotbalem. To sami platí pro nás. Poctivý týmový výkon a přidat tomu fotbalovost, která se nám, bych řekl, zlepšila v tom týmu. Nejsou slabí soupeři, pokud jim nedáte góly, tak pořád hryžou a koušou kolem sebe a to bude případ Plzně. Musíme využít ty situace, které tam budeme mít a to je potom možnost úspěšného výsledku. Tak samozřejmě se všichni těšíme hodně, že jo? Protože zápas, jakoby na to čekáte celý týden, to je vyvrcholení v podstatě té týdenní práce. Kor teď, když si to můžeme rozdat s jedním z nejlepších týmů v republice a my budeme dělat všechno pro to, aby jsme konečně venku bodovali a s tím silným týmem z té top 5, aby se nám to konečně podvedlo a odvedli jsme nějaký body. Tak určitě z pohledu to možná výhoda je, ale zase na druhou stranu oni mají taky volno, takže je čas na nějaký jiné věci, si můžeme vyzkoušet nějaké taktiky, na které předtím třeba čas nebyl, takže určitou výhodu to asi má, ale že by to bylo nějak jako obrovský rozdíl, si nemyslím. Nevím, spíš to bude zase o nastavení hlavě, bude to o nás a všichni víme, že ty venkovní výsledky prostě nebyly dobrý, takže si myslím, že všichni to budou chtít prostě očinit a věřím, že na tom hřišti prostě teď opravdu necháme úplně všechno, aby se to povedlo. Já relativně docela dobře, i když jsme tam dvakrát prohráli, jednou 2-1 a potom ten zápas 3-2, kdy jsme v podstatě s Bohemkou jsme Plzeň přehrávali a za stavu 2-2 jsme měli v podstatě dvě obrovské šance, tady jsme tam klidně vyhrát mohli a hlavně já si pamatuju zápas doma, kdy jsme Plzni dali 5-2. Jak na Plzeň, no nebát se hrát, prostě nebejt ustrašený, nehrát nějakého zanděura, prostě opravdu jít si tam s nima to rozdat na férovku a já si myslím, že když se nám bude dařit a budeme si hlavně věřit v těch hlavách a budeme správně nastavení, tak tam opravdu můžeme něco hrát.